Takže ahoj lidi, já vás vítám u další hry z League of Legends a opět tu jsem se Steinerem. Je to opravdový borec. A co říct? Já jdu s Ezrealem na bot, Zyra mě bude supportit, máme Zeda na midu, Jackson na topu, Rammus v jungli, mají Tristanu ADC, což bude trošku obtížnější. Sonju support, Fize na midu, Garen top a i jungle. Tak počkáme tady na Steinera, Machaje, pak můžeme začít. Ano, vypadá to, že on už se opravdu vrátí. Nebo nechci přivítat diváky. Co? Ne? Já tě neslyšel. Jo, natáčím, ale já tě nerozuměl jsem. Takže dobrý den, vítejte u Pepa. Pepa je tady ten nejlepší youtuber, který můžete na pokud nedáte výběr, já si vás najdu. Jo, opravdu smyslný tank. Streamem. Dobrá mě. Morgan. Zyra. Proč jsem vlastně šel ADCčkom, když mě ADCčka nebaví? Já nevím. Bych chtěl být support. Máš. Máš. Sonia je tak otravná. O, tu! Sorry. Omyl. Je fakt příšerný otravný tohle dětství, vole. Je. Pojď! Pojďte to na to? Oni to nerfují. Ta Sonia celkem jako štve, no. Tu máš. To bylo do creepa? Počkej. Hezky. CS. Morgan Freeman. Máš ty dobrý masterisky na supporta? Jo. No, taky dáváme, ale. Ale on má zvuk a ne, použili kolik to klečko. Jsi tady odborník na Ezreala, když máš jenom 4. stack. Let me go, let me go. I can't hold it in anymore. Let me go, let me go. Pouky pouk. Máš další. Máš další. Děláš. Ty no ty roky. Super. Rostlinky for David. Pěkný. O sakra. Rybo. Ryba. Běž pryč. Já ho vybejtím. Ta ryba někde je pryč. Ne, ona je tady. Ale ty máš ten svůj dobrý spell, že jo? A já nemám manu. Oni nevěděli. Rámus. Tyjo, ty creepy nás celkem zachránijou. Rámus. Co to 4 jdem pryč. To mě pošel, ale... Ne! Ne, napiš na mě. Jako pak? Ty mají jakový report, ty spoluhráči. To je jak na nás čumí, ne? No. Ty vole, jenom ten Z, půl hodině se rozhodl, půl hodině, co tam ten pis opravuje.
Kapičku. Další mám. Co? Koukni na to Zeda, co píše. Já jsem neviděl, co tam dělo dobře. Prý, že se mu to stýlnul. Když ten... Tak to není možné. Zera OP. Oho. Oho. Zera OP. Ty já chci tu Soňu. Škoda. Já chci tu Tristan. To ne, ještě docela pomalý. Ale když to trefíš, tak už to stojí za to. No, právě, že ani moc ne. Ne asi na půl sekundy. No pak, jeden hit jako trošku... A přijde nás za tu deta, ne, ty vole. To je pro sminka. To musí bolet. Ježiš, to je sování. On je takový zase tak moc. No zase tak moc ne, ale... Sorry, já to chtěl sekírně. Co ti teda povedlo? Já ji trefil. Nepůjď, to je můj... Nevíš. A proč ty ostatní nejdou do ní? A sakra. Ona už má ultinu. Damage. Já možná ty mastery, co mám na support, aby se hodili i na AD, protože když něco myslíš, tak hnedka stejně dostaneš. To je pravda, to je pravda. Toho banditu, co? No. Co to bylo? Co to bylo? Možná bude lepší i pokovat tu Soňu, protože ta Soňa bez tak dává větší damage než ta Tristana zatím. Sorry, já čekal, že máš... Thank you, come again. Zira opí. Jak si jich dostala ty... Máš brůčko. Hezký. Konečně. Budu spamovat jak o život. Ještě roky. Ne do creepu, ale. Super pohyb. Jo. Zlá rostlina, ty vole. Zlá rostlina. O co se tady snaží? Nebo nenos to ke mně. Co to mělo být? Jardek. Nechoď, bude sranda. Bacha. Co? Co to sakra bylo? Report Z. Já ti do toho vles, ale stejně bychom byli mrtví. Ten Z má takový report. No, teďka mám hlůčko ten pis, ať si to užije. Ten vole zlodaj. Hele, odsud je půjdou draka.
Zatím tam nic nevidím u dráčka nějaký ty. No a ranice. No, risknout to můžu. Ale hodili tam Pinkwardu. To je hlavně. Teoreticky to budu mít za chvilku na zpátek. O, Zira OP! Zira OP! Co tam děláš? Dávám damage. Aha. Díky. Ty vole. Ten nový item supportský je OP jak svinga. Tak když se kupujou i midaři. A ten fyzák bude lehký problém. No, že nám sem ještě jde. To tam tohle nemůže, ne? Ale to... Tak jdem, no. Ne. Aha. Sakra. To nejde. No a 4Z, který se tam nacpal. Který nafídil toho. No. Nový item OP. Proč máš tak málo HPček? Já nevím, proč je Zira tak strašně... To je takový papír. To bych se pochcal, vole... To bych pochcal sokla. Sej ho. Mám pocit, že jsme zase v nebezpečí. Sorry. Poredko by se ti hodilo, to. Tak, to bude tak. Hoho. Oho. Okay. Tak Pepo. Nemůžu. Ach jo. Pryč. Ten Z má... To je možný. 1-5. Hezky. No, znič si tu Pinkwardu, ještě tě tam zabije. No jo, vždyť jo. Ach jo, to je tak špatný. To byl to Jack Spota, a Ramos by mohl být v látu taky dobrý.
No, to jo, no, ale Fizz je To je nechutný. právě. Tak ho proč tam tak stojí, aha. Ona má Devour. Proč? Kdo? Vaj. Ty? Hm. No. Nevím. Ale bacha. Karta se obrátila. Ty vole. Pojď napušem to. Je docela nekuťák na ty vole. Jak můžeš prohrát za Zeda proti Uzovi? Já nevím. To nepovedlo ani mě, ty vole. To je co říct. Jsi milej. Ty tam někdo... On tam fakt někdo byl od nás? Jo, ta Tristana ale skoro nic neudělala, takže. Tak. Jsi oba dva, ty vole. Máš Pedro. Sakra. Já se jdu obětovat. Díky, ale stejně umřem. Aha. Pak Nevím, proč nám je dával ten teda. Aha. Ty vole. Mít 1-7, to je tak vtipný. Ale ten drak. Ach jo. Kristo! To je docela zmizela. Je to docela stýlnou. Tohle jo. Nic nevýkle. Sonja bude AFK nejspíš. A jdem pryč, ne? Když tady je Fizák. Ale jdem do něj. Pěkně. Oooo, Zira OP. Zira OP. Rostlinky jsou boží. Budem tady už. To je poprvé, co kupuju Trinitku a ne Gauntletu. To je zajímavé. Nevím, co je lepší, jestli Trinity Force nebo Gauntlet, a oboje je dobrý. Ten slow se tam hodí. A už mi to neber. Sorry. Ale já jsem OP. Já dávám damage. Ty vole, jungler, co si svou nemidete pro mě. Je pravda, že má Devour, jo, ale jinak stejně. Fakt nejsem. Ještě nemám Muramanu. Já pojedu můj oblíbený support item. Ale co? No, teď stejně máš teprve 500. No, teď jo. Zix. No, Muramanu, teď jo. To vylepšený je Manamu, ne? No. Vzal jsi to. Jo. Jsou tady.
Zjistím to? Jo. To je snadno. Ježíš, to je tak... Na 1v1 tak easy. No, tak počkej, dolej tu s Tristanou. A tu nechci tak, ale... Jdem tam. Teďka je naprosto easy na 1v1. Ta Sonja je fakt ta fucker. Ne, jak to dožila. Dodžnu. Teda. Dožila. A tam nechci jít. Jsem mi ten rybák. Oho. Co to je? Moje! Moje! To je dobře, že to máš ty. Čádý! Support! Jde OP. Farmím ani nejsem na lani. Proč ta Sonja trvá tak dlouho? Já nevím, já jsem taky tam posílal to Ečku nějak brzo. 2,5 sekundy, to je fakt dost. Já OP. Ale jenom, že je fakt tak Chudák strašně Sonja. to. Hej, ona hraje. Auto Cancer Dance. Machu. Auto Cancer Dance. Jako fakt. To je Jack, ty vole. To ten Z očividně hodně pomohl, no. Tak schválně, jestli tady jsou nějaký kamarádi. Hele, Fizz. Klidně ne. Zatím jsme safe. Za jak dlouho to máš zase? No asi za 40 sekund. Dobrý. To dáme. To dáme. Damage. To mě zíra OP. Asi jo. Tak to netrefím. Aspoň, že jsi to věděl. Co se cení? A Fizzák přijde. Tak, ten je jasný, jo. Aha. Kde? Co to bylo? Ale máme přijde. To je hlavní. To jo. Ale já jsem, jak tam běžela ta, co? Co? On ho zabil Thunderlord, no. To Fizze. Mohli by dát taky nějakýho toho draka. Taky by to mohlo být tak, že tady všechno nebudeme dělat jenom my dva, že? Jo. Tak kolikrát už u nás byl třeba jenom ten Fizz? No tak 8krát nejméně. A na to, že jsem skoro furt mrtvý, tak nemůžu zas tak špatnou farmu. O, díky Machu. A do toho Garena celkem dávám i těma auta, tak... What? Když to bylo jenom kvéčko? To by mu možná tak trošku ubralo, ty vole. Jak ne? OK, tady nechci být. Zira OP. Jedu draka. Dobrý. Taky. Tak teď dostal Lorek. To teda jo.
škoda, ten měl být můj. Ten měla být moje, protože jsem zemřel pro ní. Tristana. Já na to kolečko celou dobu čekal. Hele, jo, teďka žába. To bylo tak kolo. Chci říkat, ale moc mu neudělal teda to no. No jo, ultinou, jo. Hele, a teď už to přijde? A už to je. O sokro. Tak to jenom vyjel ten žralok. Poukuj. Haha, Zed nic nemá. Haha. O sokro. A Muramana se hodí. Noob team, ty vole, on jde 1v3. Všichni chodí 1v3. Mhm. Proč to dělají? tak. Co? Mně se úplně sekal. Co to bylo? Se pak kouknu. Jak to funguje ta věc? Nechápu. Jaká? Tohle. No až se nám to nabije na tu 100, buď jdem u sebe, by se to mělo zaktivovat. Trvá strašně dlouho. Mhm. Pojď, teď bude tým. Počkej, první to musíme spárovat. Boing. Hele, 100, vidíš? A teď už je to zaktivovaný nejspíš. Nikdo neví, jak to funguje. Třeba ani já neví, jak to funguje. Hele, a teď zapnu Muramanu, nebo co to je? Vidíš, nechvíne. Kamarádíčku, jak ti říkám, nechvíne. No tak, víčko. Tu máš. Neumírej. Hra OP. Hra OP. Já jsem jediný, co to tady tahá, ty vlastně. No. A pekery. A pekery. Utíkej. Hele, toho máme ho. Ale já pak dávám. Já taky. Hele, tu zabijem. Dostala damage. Ne, já jsem to hodil na původní polohu. Já se bojím. Mám tam rostlinku, ale tě ochrání. Lol. Ach jo. Tak jsem dostal banánem do držky, ty vole. Banána. Just remember, Ezreal. Teamwork. Ezreal. Hlavně ten striker Ezreal. Já si koupím cooldown reduction boty. Určitě. Víš, no, jo. Tím víc cooldown reduction, tím víc atak. To redko je moje, on si toho nevšimne. Ale já jo. Tak dál ty dáváš větší věcí. Já
dáváš nějaký velký damage, špatný. Dávám. Koukej, kolik mi to sežralo many. Já nechci to teďka s tebou párovat. Ale to budu skočivě. Prosím, já ho fakt potřebuji. Já taky. Teď víš, že já jsem tady znal dvou carry. Ty buzerovce! O sakra! No, cítí. Tak si ho vem, aby si měl buličko. Tak přesně proto jsem tě nezachraňoval. No jasný, a teď si Počkej, ho mi máme barona. zákona? Fakt chytrý. Když nemáte tady své keríčko. Já jsem tady, vole, keríčku. Ale já jsem mrtvý. Ještě nějaký item na pouky pouk? No asi koupím ten kletbosaj. To se hodí. To fakt nebyl výhodný baron? Nebyl. Pro 2 lidi? Ale to se ubrání. To jo. No tak vidí, zabiješ. Ty to Z by mě úplně smazat. Ty vole, tak teď. Ultinu nemáš. Já ji házel na ten... Já vím. ten. Teď jsem si to asi dělal. Fakt výhodný. Ten baron už má jeden člověk. Dobrý toho barona, ty vole, já jsem nějak kráva. Jak jsi to zabil? Ty Já? Zabil. Aha. Já měl pocit, že tam vidím tvůj obličej. Ježiš, ten dává. Jež. Dušíku. No oni už mají třetí. No. To je taky špatný. Rostlinky docela dávají. Měli bychom to ale bránit trošku. Ten Jax je silnej, no, ale nesmí ho odchytit. Jej, Pepa krytuje a já taky krytuju. 50% kryt šance Jo. na zíře. Zbytečný. Kdyby krytovali rostlinky. No pojď si přes rostliny, pojď. No aha, ona si to zeptuje. Aha. Já jsem chtěl kopnout do spětu ultinu. Pouky pouk. Ať nás neobejdou. Hej, ta Sonja kopíruje můj build. Ale skoro úplně ty vole. No, tohle snad si prohrát. Ne, těch spůl žije, takže pořád máme naději. Furt tam něco je. Ty vole, to... No tak... No tak brom. Aha, tak jsme fakt prohráli. Ale seš tady ty. Zira OP. Tristana. Don't worry. Pojď. Pepo, don't worry. Zira OP. A sakra. OK. On to flashnul. No to je rango. Máme tady Zeda, který má... počkej, 4.13. Užitečnej.
Wow, to Ečko. No, Kdybys to nabejtil. Teď jsem flashoval předtím, než na mě skočil ten žralok. Já měl vás nějaký, no. Hele, ale Jax furt tady bude. Naděje stále žije. Ano. Machu. No, Ten Rámus použil ultinu na pár creepů. já jsem si všim. On je fakt dobrý. Že jo? To jsou takový ty platina hráči. A ty většinou nejsou zase tak moc dobrý. Musíme odchytit. Hej, proč má on zákaz? Protože jsi byl mrtvý. Počkej nějaký stovky dál. Ale běž pryč, radši víš, že on je takový až moc asasín. Hele, trefil. Ho, to je Tyjo, ten Z je rychlej. Proč má úplně Bacha. každý? Help, help, help. Proč ten Jax chodí do Vi? Co to je za fight? Nevím. Dělej. No, máme je. Jo, ale on zdrhne. To je jedno, hlavně aby se to ubránilo, tady je obří vlna creepu. Oni nemůžou jít na ten bod. Co mám koupit jako poslední? Asi Infinitku. Nebo co mám koupit? Nevím. Co máš? Nebo Guardian Angel. Ty bodrk. No jo. Nemáš žádný lifestyle. Jo. Přesně tenhle build jsem jezdil na Jackse minulej season. Hele bot. Ne, to tady ne. No, já by nevzali toho barona. No, tak dobrý tým. A oni už tam rotujou. Dobrý, já si chci jenom nastakovat tu. Aha. Pojďte, Jax. Potřebujeme Jaxa, jinak to nedáme. Já potřebuju přesný nakalkulování. No, to bylo těžší. Hej, hej, hej. Tak to jsme prohráli, no. Proč to nejde ukončit?
Já na to kašlu, proč to hrajem? Já nevím, je to pičovina. To nemá cenu. Jdem hrát CS-ko. To mi nechce.